V následující reportáži hovoříme s panem doktorem Randákem o rodičovské skupině, která probíhá každý čtvrtek v jídelně Kralupské nemocnice od 17 hodin a je zaměřena na pomoc a poradenství pro rodiče, jejichž děti mají problémy s drogou. Jak vlastně rodiče poznají na dětech, že mají nějaké problémy s drogou? Co je příznakem jakého podezřelého chování by si měli všímat? A od kolika let věku dítěte by se vlastně o toto měli zajímat? Tak určitě by se měli zajímat co nejdříve, protože zájem o dítě a vlastně vřelý a otevřený kontakt s ním je i základem jakékoliv prevence před tou možnou někdy přicházející drogovou závislostí nebo někdy i před pouhým experimentováním s drogami. Takže určitě by rodiče neměli kontakt s dětmi nechávat až někdy na pubertu a potom si třeba všimnout toho, že to dítě má nějaký problém nebo mělo někdy problém. Je fakt, že někdy kolem té puberty v té 7., 8., 9. třídě, že se ty problémy možná teprve poprvé objevují, demaskují. Je to často bagatelizováno tím, že právě to dítě má tu pubertu, má nárok být jiné, má nárok odmlouvat, má nárok na to se zhoršit ve škole, ale někdy právě tady ty nespecifické příznaky můžou trošku problém signalizovat. Určitě bych si dával pozor na to, když najednou dítě, které bylo jedničkářem, dvojkařem, trojkařem, tak se najednou během půl roku stane trojkařem, čtyřkařem, pětkařem. Pokud se zhorší jeho docházka do školy. Určitě bych si dával pozor u dětí na takové to pseudofilozofování o drogách a ztotožňování se s drogovou subkulturou, ať už formou nějakého třeba oblečení, muziky. Jsou to hodně nespecifické příznaky. Určitě bych si dával pozor na to, pokud dítěti, nebo pokud doma začnou občas někde mizet nějaké peníze, pokud dítě, které po Vánocích dostane svého nového prvního mobila, najednou v polovině ledna sdělí, že vlastně ten mobil nemá, že o něj přišel a že se mu ztrácí věci a že tu mu někdo ukradl nějakou bundu. A dával bych si jednoduše pozor na to, jak se to chování dítěte mění oproti tomu, jak to dítě fungovalo před půl rokem, rokem. Je fakt, že často tohle rodiče vnímají až jako poslední. To znamená, že protože ta změna v tom chování je pozvolná, pomalá a proč bych si jako rodič měl připouštět, že to dítě mé, zrovna mé dítě, by mohlo být takovýhle problém. Takže asi bych dal i na signály z okolí, na signály ze školy, signály třeba od pediatra, od svého dětského lékaře, nebo prostě i od ostatních dalších příbuzných, babiček, dědečků nebo známých, který často dokáží ten problém diagnostikovat, možná i pojmenovat dřív než ten rodič. Existuje nějaký nenápadný způsob, jak mohou rodiče, kteří mají podezření, že jejich dítě se dostalo s drogou, tuto skutečnost si ověřit? Je několik způsobů a takový nejzákladnější je nezůstat s tím svým podezřením sám, ale prostě jednoduše se zeptat. Někdy dítě může říct ano, problémy mám, spíše se dá ale předpokládat, že se to bude zapírat a bagatelizovat. V tom případě zcela jednoznačný a průkazný je diagnostický test z moči, který si vlastně kdokoliv z těch rodičů může bez jakýchkoliv problémů zakoupit, sehnat a ten mu
samozřejmě ozřejmí, zdali to dítě během několika posledních dnů u opiátu 2-3 dny, u amfetaminu také 2-3 dny, u kanabinoidů marihuany delší dobu, tak si to může jednoznačně ozřejmit. Je to velmi malá investice finanční, která si myslím, že může mít hodně velkou vypovídající hodnotu.